Dnešní příběh je asi jeden z nejzáhadnějších, nejbizarnějších příběhů, o kterých jsme se tady na tomto kanále kdy bavili. Je to jeden z příběhů, o kterém spekuluje prakticky celý svět. A nikdo pořádně neví, proč se stalo to, co se stalo. Někdy se totiž věci můžou zdát naprosto normální. Někdy se můžou zdát lidé blízcí ve vašem okolí naprosto v pohodě. Představte si, že máte velmi dobrého kamaráda, kterého znáte opravdu dobře. Poznali byste, že něco nehraje? Co kdybych vám řekl, že ne? Co kdybych vám řekl, že má v sobě tajemství, trauma, problém, který je v něm jak tikající bomba, která má každým dnem vybouchnout? Tento příběh má desítky svědků, záznamy od doktorů, policejní vyšetřování, soukromé detektivy, kamerové záznamy, naprosto všechno. A i tak se může stát, že někdo zmizí takovým způsobem, jako by se vypařil z tohoto světa. O Halloween, tedy 31. října, byl charitativní stream tady na YouTube kanále Noční můry, kde jsme vybírali na vánoční dárky pro děti z dětských domovů. I přesto, že na streamu bylo pouhých v průměru 300 lidí, tak jsme vybrali neskutečných necelých 40 000 korun. S tím, že teď už tam je přes 40 000. Sbírka stále probíhá. Když klikneš na odkaz ve vrchní části infa nebo v připnutém komentáři v comment sekci, tak můžeš stále obdarovat nějaké dítě. Jeden dárek je zhruba 700 korun. Ale můžeš stačit, když dáš 10 korun, nebo když si můžeš dovolit tak stovku nebo tisícovku, jak se ti to hodí. Pokud si to nemůžeš dovolit, tak se vůbec nic neděje a nic dávat nemusíš. Když se podíváš na stream ze záznamu, na tenhle charitativní stream, tak to bude generovat reklamy, kterých já ten výtěžek potom pošlu na tuto stejnou akci tak jako tak. Takže se aspoň podívej na záznam a můžeš i takhle pomoct. Vítejte na kanále Noční můry. Kanál, který se zabývá příběhy lidí, kteří si prošli opravdovou noční můrou. Jestli vás takové příběhy zajímají, tak nezapomeňte dát palec nahoru, odběr a zazvonit na zvoneček, aby vám žádné z budoucích videí neuteklo. Ničím se tedy teďko nenechte rušit. Je totiž čas pustit se do dnešního příběhu. Června roku 2014 se Lars vydal se svými přáteli na dovolenou. Po delším plánování a vybírání se shodli, že si spolu zaletí do letoviska Zlaté písky v Bulharsku. Zlaté písky jsou oblíbenou turistickou destinací i mezi Čechy. Tohle letovisko je totiž největším letoviskem na severním černomořském pobřeží. Rozkládá se na více než 1800 hektarech a je to zkrátka obrovská turistická destinace. Lars se svou skupinou přátel plánovali vyrazit ze svého rodného Německa do letoviska ve Varně v Bulharsku. Důvod, proč tam letěli, bylo, protože se letiště nachází sotva 20 km od místa s názvem Zlaté písky. Z letiště se tak na pláž dá dostat autobusem za pár korun. Toho roku 2014 bylo Larsovi 28 let. Bydlel v Itzehoe v Německu. Lars byl pohodář, pracoval v elektrárně, měl přítelkyni a spoustu přátel. A právě přátelé byli těmi, kdo ovlivnili Larsovo léto. Vymysleli typický plán na léto. Skupina chlapců, přátel u moře, ve čtyřhvězdičkovém hotelu, spousta zábavy, pivo, party a podobně. A tak to i bylo. Manda 30. června opravdu přiletěla na letiště ve Varně a rovnou se vydala na ubytování. Ubytování měli kluci zarezervované v hotelu Color přímo ve městě Varna. Je necelých 9 km daleko od letiště. Hotel Color se dal v dané lokaci zařadit mezi ty příjemnější na pobřeží a klukům nabízel vše, co pro svou přibližně týdenní dovolenou potřebovali. Všichni si pobyt u moře užívali. Bavili se, chodili do barů, jedli fast food a zkrátka nic neřešili. Celý týden utekl jako mrknutím oka. Poslední den dovolené, tedy 6. července, už byl pro partu takový zakončující, relativně obyčejný. Skupina přátel společně s Larsem seděla v místním baru, kde klábosili, popíjeli a užívali si poslední momenty své dovolené. V televizi v baru zrovna hrálo mistrovství světa ve fotbale. Toho večera se mezi sebou utkalo Nizozemsko proti Kostarice. Kluci se skvěle bavili. V baru, kromě chlapců, byli ale o kousek dál i další Němci. Po pár hodinách, kdy spolu seděli v jedné místnosti, došlo na typické chlapské řeči a rozmluvy o fotbale. Kdo komu fandí, kdo má jakého hráče rád a podobně.
Avšak místo příjemné a zábavné konverzace se celá situace rychle zvrhla do hádky. Šlo o výměnu názorů mezi Larsem a druhou skupinou německých turistů. Lars byl totiž fanouškem německého fotbalového klubu Werder Brema, zatímco druhá partička fandila spíš Bayernu Mnichov. Tahle neshoda v názorech brzy dosáhla obrovských rozměrů a muži Larse napadli. Po pár ranách skončil Lars s prasklým bubínkem a zraněnou čelistí. Když došlo na výpovědi z daného večera, tak každý říkal víceméně něco jiného. Jedna z výpovědí popisuje něco takového, co jsem vám právě teď odvyprávěl. Další verze událostí říká, že se Lars před barem odloučil od své skupiny přátel a zatímco oni šli na hotel, tak on si pokračoval užívat večer. Když se ovšem vrátil, tak byl naprosto zbitý a celou situaci o německých fanoušcích jiného klubu jim pak popsal zpětně. Třetí verze celou tuhle situaci přesouvá do fast food pobočky McDonaldu. Ale ať už se však ten večer odehrál jakkoliv, tak výsledek je ve všech verzích stejný. Lars se s někým popral a skončil s roztrhlým prasklým bubínkem na pokoji jejich hotelu. Kromě toho, že byl Lars zbitý a bolelo ho ucho, tak svým přátelům říkal, že Němci, kteří ho napadli, na něj poslali další muže. Že si myslí, že to byli Bulhaři nebo Rusové, kteří měli za úkol ho pronásledovat. Kluci se na Larsa nevěřícně koukali a jeho povídání nebrali moc vážně. Jednoduše se o něj nebáli. A taky neměli důvod. Lars sám věděl, že už je v pořádku a bezpečí. A že už mu nic nehrozí. A to i následně sám klukům řekl. Ubezpečil je, že se o něj nemusí vůbec bát. 7. července, tedy ráno, dne, kdy měla celá skupina odlétat, bylo jasné, že Lars musí k lékaři. A tak se tedy vydal na vyšetření k místnímu doktorovi, který odhalil právě onen prasklý ušní bubínek. Na základě tohoto nálezu pak lékař Larsovi nasadil antibiotika a doporučil mu ideálně pár týdnů nelétat. Což se úplně nehodilo, protože ten den měl odletět domů. Po promyšlení, jestli to má tedy risknout a letět, nebo jestli má poslechnout doktora, se společně se svými přáteli rozhodl, že zůstane. Zařídil si ubytování v levnějším hotelu nedaleko pláže a rozhodl se počkat. Krom toho měl brát pravidelně předepsaná antibiotika. Tam mu lékař předepsal proto, že ve chvíli, kdy mu praskl bubínek, tak mu hrozilo zasažení infekcí. Lars tak tedy zůstal sám ubytovaný u pláže v bulharské Varně. A ačkoliv měl s létáním počkat pár týdnů, tak se hned druhého dne, 8. července roku 2014, vydal znovu na letiště. A to proto, že se rozhodl letět domů. Měl ale strach, že je to moc brzy a tak se na letišti ještě pro jistotu vydal k letištnímu lékaři, aby mu zkontroloval jeho ucho a zároveň, aby mu potvrdil, že mu v letadle nic nehrozí. Přistoupil tedy do jeho ordinace, kde ho lékař pečlivě zkontroloval a řekl Larsovi, že by to měl zvládnout a že může letět. Pak se ale stalo něco, co Larse z nějakého důvodu vyděsilo do morku kostí. Lars se v ten okamžik tak vyděsil, že naprosto všechno, včetně zavazadel, nechal v ordinaci a utekl, co nejrychleji to bylo možné, pryč. Ovšem ne směrem ke gateu, ale pryč z letiště. Je pár detailů, které je třeba vám vysvětlit. Lars totiž chtěl letět hned další den z určitého důvodu. Chvíli poté, co se totiž ubytoval v novém hotelu, tak zavolal své matce. Řekl jí, Sandře Mitangové, že se ho někdo snaží zabít. Doslova na svém pokoji šeptal do telefonu a popisoval jí, že ho mají nejdříve okrást a poté zabít. Prosil jí, ať okamžitě zablokuje všechny kreditní karty. Říkal jí, že je v tom hotelu něco divného, že se tam necítí dobře a že se bojí. Kamery hotelu zaznamenaly Larsovo divné chování. V noci bloudil po chodbách hotelu, utíkal, schovával se ve výtahu, neustále vykukoval z oken. Pak na pár hodin zmizel a zase se nad ránem vrátil. Ráno 8. července pak znovu volal své matce a řekl jí, že ho ti nebezpeční lidé pronásledují a že se už blíží, že to ví, cítí, že po něm jdou, že ho nenechají ani odletět.
Matka mu proto i přes jeho diagnózu s prasklým bubínkem koupila letenku a požádala ho, ať na nic nečeká, ať se vydá na letiště. Kromě toho ho i poprosila, ať jde pro jistotu k letištnímu lékaři. Říkala mu, že se na něj doktor musí podívat a ubezpečit ho, že je před letem v pořádku. Lars tedy svou mámu poslechl a vydal se na letiště a k letištnímu lékaři. Na kamerových záznamech jde krásně vidět, jak jde Lars se svým batohem a cestovní taškou, jak jde směrem k ordinaci letištního lékaře, kde ten den ordinoval doktor Kosta Kostov. Lékař si s Larsem povídal bezmála 3/4 hodiny a usoudil, že let zvládne. Neviděl důvod, proč by nemohl letět. Celkově se Lars zdál v pořádku, byl sice nervózní, ale vypadal v pohodě. Nervozitu lékař přisuzoval strachu z letu. Denně se setkával s lidmi, kteří jsou takto nervózní, protože se jednoduše bojí letu. Pak ovšem do ordinace vstoupil stavební dělník, který chtěl s lékařem probrat interní záležitosti. Ve chvíli, kdy ho Lars uviděl, tak se absolutně rozsypal. Rozklepal, začal plakat a prosit jak lékaře, tak i dělníka, že tam nechce umřít, že musí pryč, ať ho nechají. A hned, co to dopověděl, tak proběhl kolem dělníka ven ze dveří. Kamery následně Larse zachytily, jak probíhá letištní halou a vybíhá ven z letiště, přičemž minimálně jednou změnil směr. Potom běžel kolem budovy, přes cestu a záběr končí chvíli předtím, než se Lars vrhnul přes přibližně 2metrový plot, který byl nahoře obehnán ostnatými dráty, které Larse vůbec nezastavily. Ten potom utíkal v naprosté panice a strachu. V ordinaci lékaře dokonce nechal svá zavazadla, včetně dokladů, peněženky, mobilu a všeho, co měl sebou. To, kam Lars Joachim Mittank odběhl, nikdo neví. To bylo naposledy, kdy Larse někdo viděl. To byl den, kdy Lars jak kdyby zmizel z této planety. Kam mířil, proč utíkal, čeho se bál, to jsou věci, o kterých se spekuluje už neuvěřitelných 10 let. Je několik teorií a výpovědí, které ovšem určitě stojí za zmínku. Jednou z výpovědí je, že kamarád Larse, Tim Schult, prozradil, že Lars na dovolené moc nejedl. Přátelé ho měli vidět jíst maximálně misku polévky nebo salát, ale jinak o jídlo nejevil příliš velký zájem. Další z přátel, Paul Roman, však zase řekl, že mu Lars připadal normální, že měl dobrou náladu a byl uvolněný, že si spolu užili běžnou, krásnou dovolenou, kde relaxovali na pláži, plavali v bazénu, hráli fotbal a nic neřešili. Naprosto jiný muž, ve chvíli, kdy se po Larsovi vyhlásilo pátrání, řekl, že se s ním potkal večer 7. července v taxíku a že měl Lars naprosto rozšířené zorničky a byl nervózní. Tuhle skutečnost spousta lidí automaticky přičetla užití nějaké omamné látky. Ve skutečnosti však rozšířené zorničky mohou mít mnohem více symptomů. Zrovna v popisované chvíli to vysvětluje i tma, která venku byla, a obavy či strach, který nám běžně rozšířuje zornice. Larsova matka spolu s některými bulharskými a německými lékaři má podezření, že zmatené a paranoidní chování jejího syna mohlo být vyvoláno vzácným vedlejším účinkem předepsaných antibiotik. Tuto teorii však vyvrátil letištní lékař Kosta Kostov, který řekl, že Lars antibiotika nebral a dokonce si je ani nevyzvedl. To, zda viděl nevyzvednutý recept nebo jen věřil Larsovým slovům, není jisté. Někteří tvrdí, že Lars jednoduše chtěl začít nový život, proto nechal na letišti všechny své doklady a zmizel. To však rozporuje s tím, že po něm pátrala jak bulharská policie, tak dokonce i soukromý detektiv, kterého si zaplatila jeho vlastní matka. Jak policie, tak detektiv však nic nenašli. Krom jiného měl Lars navíc doma ženu, přítelkyni, kterou miloval a se kterou měl krásný vztah. Měl rodinu, která na něj čekala, práci. Nic nenasvědčovalo tomu, že by měl sebemenší důvod chtít zmizet. Další teorií bylo, že Lars pašoval omamné látky. Avšak potom, když jeho kufr prohledala policie, nic nenašli. Ani sebemenší stopy po omamných látkách. Další možností tedy bylo, že Lars pašoval tyto látky v sobě. Je to známá technika, kdy si pašující osoba zavede látku v balíčku do střeva a po doražení na místo doručení zkrátka vyloučí. Tento způsob převážení je extrémně nebezpečný, a to proto, že takto převážené balíčky často praskají.
To vede k předávkování a často i smrti, jelikož v sobě takoví lidé přepravují dávku násobně větší, než jaká je běžná dávka pro jedno užití. Teorií tak bylo i to, že se v Larsovi roztrhl balíček a on jednal pod vlivem. To by vysvětlovalo halucinace, paranoju i rozšířené zorničky. Avšak tato verze se nikomu nezdála pravděpodobná. Jiná teorie zase říká, že Lars užil podobné látky na dovolené s přáteli a zatímco oni byli v pořádku, tak on upadl do takzvané toxické psychózy. Ta nastává v souvislosti s užitím těchto látek a díky které se naruší racionální myšlení. Člověk, který tímto trpí, má často změny nálad, halucinace, bludy, paranoju a zažívá stavy podobné schizofrenii. Projevy běžně odeznívají do pár týdnů, avšak v některých případech mohou trvat i více než půl roku. Matka Larse pověřila soukromého detektiva, aby prověřil zdravotní a nemocniční zprávy nejrůznějších pacientů. Ale nic se nenalezlo. Policie krátce po útěku Larse prohlásila, že se obává, že Lars už nežije. Obavy pramenily z toho, že byl pravděpodobně vyhladovělý, dezorientovaný a venku v té době bylo velmi intenzivní horko. Matka Larse však tuto teorii odmítá s tím, že měl sám Lars zkušenosti s lovem, rybařením a chytáním do pasti a tak se mohl uživit. Říkala také prý, že najít nebo postavit si přístřešek pro něj není problém, protože byl velmi zručný a šikovný. Les ovšem policie prohledala i se psy na vyhledávání mrtvol a nic ani nikoho nenašli. Další možností, teorií, která se vypráví ve spojení se zmizením Larse Mittenka, je, že mohl být obětí černého trhu s orgány. V průběhu let bylo několikrát nahlášeno, že někdo Larse zahlédl. Lidé popisovali, že ho viděli, že viděli muže podobného jemu. Avšak žádné z těchto vidění nebylo potvrzeno. Jedním z takových byl německý řidič kamionu, který v roce 2019 vypověděl, že vezl stopaře z Drážďan, došel do Oberhavelu a to aniž by celý případ znal. Později se však o Larsově zmizení dozvěděl a kontaktoval policii s tím, že muž, kterého vezl, nápadně připomínal jeho. Uvedl, že muž byl starší než Lars na fotce z pátrání a že měl dlouhé mastné vlasy a plnou vous. Řekl, že působil velmi unaveně a měl vystouplé plicní kosti. Matka Larse, Joakima Mittenka, věří, že její syn je někde tam venku a že nejspíš ztratil paměť a už 10 let neví, kdo, kým je a kam patří. Tak co? Co se stalo Larsovi Mittenkovi? Mohli za to návykové látky? Vedlejší účinky antibiotik? Nebo co, když měl poškozený mozek ze zmiňované rvačky? A co, jak Lars celou dobu říkal pravdu a někdo po něm opravdu šel? Co si o tom celém myslíte? Napište svůj názor do komentáře. Nezapomeňte prosím, že dobročinná sbírka na dárky pro děti z dětského domova stále běží. Odkaz najdete v popisku. Jestli chcete vidět víc kanálu Noční můry, tak nezapomeňte dát palec nahoru, odběr a zazvonit na zvoneček, aby vám žádné z budoucích videí neuteklo. Do té doby se vidíme v dalším videu 3. série tady na YouTube kanále Noční můry.